No ano, já znám moc hezký, kterou nám předvádí pak Kristian. Nám se to líbilo! Dívím se, že dovolíte zneúctivat jeho srdci. A to zneúctuje. On sám tím, že to zásledně... Prosím vás, jste ta krasavice, co jste tenkrát se náha předváděla. A co? Ale s ním spolupracuje víc lidí, závidíte? Závidíte, že spolupracuje s člověkem, který něco dokázal? No, když vy pozujete na titulní stránce... Vy mě prskáte na objektiv. Světově uznávaný šašek. Já to nejste úplně nahé. Nahé manekýnky. Jo, tak to bylo... No jo, tak vy se vysvětli můžete, protože to dobrá takhle. Já bych to ani neudělala. Vidím, že kvalita jeho lidí je stejná jako opravdu ta kultura. Skutečně jste tou kulturou zasadili. Všichni te budem na primě. A kde je soudruh Mrma? Je to organizuje, tak se to má ohlásit, jo? To je zima. Ne všichni se světovým surrealistickým umělcem Libo Kristkem stotožňují, jako například místostarostka MUDr. Alena Horná. Číslo konta u České státní spořitelny. No, jde ven. Sečte mě. On nechce, tak udíte ven. Tak, a kde je soudruh Mrma? Tak mě nabouráte. Nechte tu paní řídit. Nejpřeje.